dámy a pánové, dovolte mi, abych vás uvítal u nás v klášterním kostele na další výstavě. My jsme teď se shodli, že kdysi dávno jelo hospodářství a výstavy všechno na pětiletky a my díky Josefovi pojedeme konečně 20letku. Takže abych vás poprosil, jestli byste mu zatleskali, protože to je 11. rokem, kdy ho tady máme už. Ale to je, že Pepe je asi takový průkopník. Pan Josef Lomáč je takový průkopník, my si takhle říkáme přátelsky, říkám Pepi, tak my samozřejmě se těšíme na další 10 let, to znamená, že tady bude s náma 20 let. Já bych si dovolil tady ještě předtím, než dáme slovo panu Lomáčkovi, pozval mikrofonu pana místostarostu na Ficku, protože právě pan místostarosta byl u toho prvního ročníku, kdy s paní Fiferovou tady ty výstavy tady začaly. Tak já děkuju panu řediteli, dámy a pánové, krásný a pohodový pondělní podvečer tady v klášterním kostele svatého Antonína Paduánského Sokolově. Já jsem strašně rád, že se vás tady na vernisáži těchto krásných děl sešlo tolik. A dovolte mi, abych v úvodu hned poděkoval nejenom vám, kteří jste se rozhodli, že budete u nás v těchto slavnostních prostorách vystavovat a doufám, že tato výstava bude mít obrovský počet návštěvníků. Dovolte mi také, abych poděkoval Městskému domu kultury v Sokolově, protože ten už, jak bylo řečeno, už 11. rokem táhne tu káru, která se jmenuje Výstavnictví dál a dál. A především velké díky patří panu Vomáčkovi za to, že s námi tenkrát do toho šel, to znamená s paní Feferovou a s mojí maličkostí, protože když jsme se domlouvali, že v klášterním kostele budeme dělat výstavy, tak nás opravdu nenapadlo, z jaké veliké dálky a významní autoři budou mít tu potřebu, nutnost na to utkání tady u nás vystavovat. Já jsem také strašně rád, že mohu říct, že vítejte na začátku další výstavní sezóny, která nebude poslední. My jsme měli jednání na městě, kdy jsme společně s několika kolegy ještě spekulovali, jestli to výstavnictví tady v Sokolově bude u nás pokračovat, a já jsem moc rád, že jsme se nakonec domluvili s panem Omáčkou a zkrátka je mi velkou ctí, že mohu říct, že nejenom v letošním roce, ale také v roce příštím, dalším a dalším, zkrátka dokud to s námi pan Omáčka vydrží, tak to výstavnictví u nás v Sokolově bude pokračovat a já doufám, že každý měsíc nebo pokaždé na té výstavě alespoň na vernisáži bude tolik lidí, kolik tady je zapotřebí. Já jsem strašně rád, že se nám také daří držet další věc, protože nevím, jestli je úplně běžné, že výstavy mohou navštěvovat nejen školy, ale široká veřejnost úplně zdarma. To znamená, že tyto krásné prostory a krásná umělecká díla jsou k vidění za takzvané děkuji, to znamená za symbolické vstupné v podobě úsměvu a poděkování a zapsání do naší kroniky. Jarda Mudra, který je další jedinou součástí těchto výstav, tak mi na město přinesl dvě velké rychlé chudá, když jsem podíval, jak se prohýbá pod těmi taškami, tak mi na trošku bylo líto. No a já jsem samozřejmě rád našel chvíli na to, abych v těch dvou kronikách, které mi tam nechal, si zalistoval a začetl se do těch vzkazů, které nám tam necháváte, nejenom vy autoři, ale vy návštěvníci. A musím říct, že alespoň pro nás je to velmi příjemné čtení. Už nebudu příliš zdržovat a předám slovo tomu, kdo za to všechno fouzovká a může. A dovolte mi, abych ještě jednou vám popřál nejenom příjemné zážitky, ale abych náš také popřál, aby jsme se tady na těch výstavách, které budou pokračovat v roce letošním, v roce 2021, 2022 a dále, potkávali. Tak teď už mám Josef Lomáček. Jsem velmi rád, že pan místostarosta promluvil, slíbil, že nebude chtít mluvit, ale nakonec to bylo pěkné, protože potvrdil některá fakta, která jsem rád slyšel, ale on asi trošku nechodil na matematiku do školy, že když říkal ta čísla, rok 21, 22, 23, tak zapomněl ta moje číslo, ale nějak spolu nehrávají. Takže dobře. Přátelé, já jsem rozdělal, že jste přišli jedním tady volnou Sokolského vývaru. Ta výstava, jak se vidíte, se jmenuje Vary v Sokolově. Já
Já jsem velmi rád, že už několik let můžeme spolupracovat s Karlovarskou galerií umění a s jejími některými dependancemi. Dokonce některé výstavy jsme dělali souběžně, produkčně. A jsem moc rád, že pan ředitel Samec přijal naše pozvání, a si myslím, že by ta města měla v této oblasti o sobě věci vědět. A proto jsem rád, že jste přijeli. Toto je prostor, kde se vystavuje nejlépe, nebo jste si všimli, že tady se nedá věžet na zdi, musíme vymýšlet jiné technologie, jiná místa, ale my jsme je děláme rádi a jsem rád, že v podstatě můžete ocenit, jakým způsobem ten prostor zpracováváme. Také možná jste si všimli, že je tady teplo, kostel má vytápěné podlahy a stěny, což znamená, že kdykoliv přijdete, tak tady nenastydnete. No, já se vrátím k tomu tématu. Jsem velmi rád, že se nám podařilo sestavit takový reprezentativní výběr zajímavých autorů z Karlových Vár. Musím se říct, že pan ředitel Samec mi předložil seznam, z kterého bych mohl vybírat. Bylo to 64 jmen, jak jsem to říkal. Řekl jsem si, že to je na sérii 12 dalších výstav. Ale pak jsme se dohodli na tomto řešení. Pomáhá nám samozřejmě kurátorka výstavy, paní Helena Fencová, která se chviličku tu výstavu uvede. Já jenom ještě chci říct, že nám zahrála dneska poprvé elektronické varhany. Ty varhany za mnou půjdou v nějaké době trošku do opravy. Myslím, že to by znělo stejně dobře jako ty klasické. Zahrál na pan Vladimír Tvrs a byla to pastíči Rožána Lendová a po našem projevu ještě přečíte dvě skladby, skladbu Elevacion Teodora de Mua a pastorále Dominika Cipolliho, čili teď tedy už něco samotné, je tady mezi náma i sedm autorů, kteří tady představují svá díla a paní Helena Fencová postupně ty autory představí a já ji poprosím, aby se vždycky přešli podívat a postavit se sem na projeviště, abyste je viděli a mohli je ucenit i tak, jak úžasně všichni vypadají. Moci krásně. Čili ještě jednou, jsem velmi rád, že váš tým vystavují v Sokolově. Věřím, že to nebude poslední výstava podobného typu. My jsme se dohodli s panem místostarostou, že v roce 2021, tady bude zase jedna výstava, kde se bude objevovat místním autorům. Ještě to nemám zcela vymyšlené, ale vidíte sami, že se to udělat dá. Chci poděkovat tady také galerii Karlovy Vary, panu řediteli Samcovi za to, že nám vyšli vstříc a že skutečně velmi stížně spolupracovali. Tak ještě vás chci pozvat taky na pivo, tam vedle se čekuje, je to pro vás takový malý dárek. Dneska máme limonádu, která má zvláštní barvu. Já jsem ještě jednou chutnal, je mezi náma jedna princezna, budu říkat, z které to pohádkové země je. Tato limonádu označila jako žený hlen. A jak dneska je koronavirus je po světě, tak ve zpřátelných zemích sedí a pije takřka všechno, čili se nebojte, to mám paní natočí, že píle. Helenko, já mám přes tuhle dovolen slovo, už tady dělám několik výstav, čili už je tady jako doma a poprosím. Dobrý den. Jedná se o prezentaci sedmi současných umělců vybírajících z karlovarského regionu. Svá díla zde představí karlovarský malíř, keramik a pábitel Václav Balša, jestli můžu poprosit. Z
Zkušená malířka s lehce zahaleným, ale jasným názorem na krajinu a životní, Barbara Dělišová. Keramik, designér, tvůrce porcelánu, absolvent Umbrum v Praze, Jiří Kožišek. Malířka, tvůrkyně keramických a porcelánových artefaktů a designérka Lenka Stárová-Marinská. Keramik, malíř, krajinář s výhledem do charakteru krajiny v souvislosti s lidskou duší Jan Samec. Malířka zdánlivě prostých motivů, podchycující jejich hlubokou pocitovou atmosféru, Anna Marčátová. A akademický sochař Ivan Tlustý, rozkročený mezi Prahou a Chodovem u Bečova, pracující zejména se syrovým, neotesaným dřevem, jemuž vdechuje nová určení a poselství. Není to poprvé, kdy se příběhy obou míst, Karlových Varů a Sokolova, prolnuly. Původní varhany v kostele svatého Antonína Paduánského, vyrobené v roce 1761 jejich stavitelem Johannem Leopoldem Rauschem z Plzně, byly původně umístěny v kostele svaté Máří Magdalény v Karlových Varech. Odtud je roku 1851 Sokolovští kapucíni kláštera koupili pro své potřeby. Řád i klášter si prošli mnoha dějinými peripetiemi. Poslední psanou kapitolou je zpřístupnění prostor kostela svatého Antonína Paduánského veřejnosti formou koncertů a výstav. Tehdy do kostelního prostoru vstoupil jako kurátor a umělecký manažer pražský kurátor Josef Omáčka, který ve spolupráci s Jaroslavem Hudrou, který je zřejmě někde ukryt v domu, ve zvukové kabině tedy, připravil spoustu uměleckých zážitků z výstav kvalitních současných umělců. Po instalaci samostatných výstav některých autorů či společných prezentací se setkáváme s výstavami plnými dobrodružství poznávání a objevujeme nové, krásné a oku i mysli plavnící podněty. Karlovarský malíř Václav Balšák má na výtvarné scéně svého města nepřehlédnutelné a právě oceňované místo. Během svého pedagogického působení zde zároveň vychoval a odměnil mnohé začínající talenty regionu. Ve své malířské tvorbě se nechává inspirovat proměnlivými přírodními, nerostlými i rostlinnými objekty, vznikajícími i zanikajícími v čase a prostoru. Zpracovává ze svého úhlu pohledu umělecky příznačné historické vztahové situace i současnou realitu, vnímanou ironizujícím nadhledem. Jeho díla jsou zastoupena v soukromých i galerijních sbírkách a prezentována byla na četných výstavách. Inspirací karlovarské malířky Barbary Divišové je hlavně krajina. Ve svých obrazech zachycuje atmosféru právě portrétované krajinné předlohy a s jistotou dobrého pozorovatele odtajňuje a přibližuje k jedné loci daného města.
Své pocity a vyzařování štětcem odhalované krajiny prezentovala na mnoho zahraničních i domácích výstavách. Na sokolovské výstavě se objevují zejména její stvárnění, kousla vodní hladiny, ke kterým ji inspiroval pracovní pobyt v Magellanské pokrytu. Jiří Kožišek je absolventem Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze, kde vystudoval obor keramika a porcelán. Své profesní znalosti a zkušenosti uplatnil jako vedoucí vývojových designér v karlovarském porcelánu. Zároveň působí jako pedagog střední průmyslové školy keramické a sklářské v Karlových Varech. Na výstavě je zastoupen prostorovou instalací 7. nebe. Je to hned za vepředu, prosím, nekopejte do toho. Děkuji. Jeho díla apelují na současný způsob života a jeho občas humorné naladění. Jiří Kožišek je také držitelem mnoha profesních ocenění. Lenka Sárna Malíská, absolventka Fakulty umění a designu Ústí nad Labem, se ve své tvorbě věnuje zejména malbě a autorskému designu porcelánu. Její porcelánové šperky, servisy a mnohé další výrobky vznikají ve vlastním uměleckém ateliéru Studio Malíska. Keramické artefakty jsou natolik osobité, že jsou vyhledávané sběrateli a zároveň oceňované odbornou veřejností. Dalším rozměrem malířské tvorby je kresba a malba. Abstraktní obrazy přidávají divákům pocity vnímané autorčím viděním a vstřebáváním. Jan Samec je karlovarský malíř střední generace. Jeho klasické obrazy různých velikostí, je rolované malby obřích rozměrů, jsou inspirované přírodou, zejména krajinou a jejími tajemstvími, která autor ve svých plátnech zčásti nabízí a částečně ponechává čtenáři malby v odhalení. Je zastoupený na uměleckých galeriích a soukromých sbírkách v České republice i v zahraničí. Jako dlouholetý ředitel Galerie umění Karlových Varech zároveň spolupracuje při organizování různých uměleckých projektů. Ivan Tlustý se narodil v Čáslavi a od roku 1981 pracoval 3 roky v ateliéru sochařky Magdaleny Jetelové v Praze. V letech 1984 až 90 žil v Německu a v Americe. V roce 1990 v Německu absolvoval akademii Der Bildenden Künste v Mnichově obor volné sochařství. Samostatný výstav a studijních pobytů v České republice, USA, Německu, Polsku a Francii má mnoho na svém kontě. Jeho díla se vidět jak v soukromých, tak ve veřejných prostorách. Žije a pracuje v Praze a v Chodově u Mečova nad Teplou. Anna Bančátová, malířka středních Čech a však bytostně spjatá s karlovarským uměleckým milieu. Inspiračně čerpá z každodenních pohledů věmu a příběhu, které k ní přicházejí ve vzpomínkách nebo jsou součástí jejího života. Její díla jsou jako dobře připravená ratatouille, plná skvělé barevné zeleniny, dozhrálé pod jeho francouzským sluncem, podlité dobrým vínem a olivovým olejem a správně ořeněná. Výsledkem je působivá a barevně podmaňová kompozice, zahodící boku i duši, vznikla v souzvuku různých zdánlivě nahoděných akordů. Já vám děkuji za pozornost. Ještě než se rozejdeme na prohlídku děl, tak bych vás rád pozval na příští výstavu, to je
stále